Austrálie je naprostá pecka. Úžasný počasí, úžasný pláže, zvířátka, příroda, prostě všechno. Ale má jednu obrovskou slabinu a tou jsou Vánoce. Protože když jsou Vánoce, v Austrálii je léto. A to moc vánočně nepůsobí. Ano, Vánoce beze sněhu, to pro mě prostě nejsou Vánoce. A tak jsme se s Jankou rozhodli, že uděláme největší roadtrip v historii našeho života. A to sice do Evropy. Dobře, takže kam poletíme? Co třeba Německo? No, to zní dobře. Víš, že v Německu je Ježíšek žena. Cože? No. Ježíšek ženská? A ke štědrovečerní večeři jedí bramborovej salát s párkem. S párkem? Ale já bych ještě přemýšlel dál. Počkat. Zrovna nedávno jsem slyšel o jedné zemi, kde je pivečko lahodné a levnější než voda. O zemi, kde dívky nosí minisukně, dokonce i když je venku mráz. O zemi, kde lidi mluví čirou náhodou naprosto stejným jazykem jako my dva. Jaká je šance? Je to Česká republika! No tak tam jedem! Jdem balit! A tak jsme zabalili. Tak tohle bylo to nejrychlejší balení ever. A strašně nezodpovědný. Nacházíme se na australském letišti a ještě před odletem se půjdeme vyčůrat. Co mi tady natáčíte? Kam jdete? Já tady hekuju zdarma vodu do flašky. Mějte se hekuje. To, co mi teda přijde hodně hustý, je... Teď, pojďte za mnou, pane. Ale koukejte na to. Ona je tady i sprcha. No má je zadarmo. To není normální na letišti. To je dobrý letiště. A už mám zabraný půjčko. A teď přichází ta nejhorší pasáž celého výletu. Připravte se na odlet. Pro mnoho lidí je vzlet tou nejkrásnější pasáží. Pro mnoho lidí to znamená jakýsi začátek dovolené. Ale ne pro mě. Pro mě je to něco jako konec světa. Pojďme se teď na měsíc rozloučit s nádhernými australskými plážemi a z nějakého velmi podivného důvodu se vydat do zamrzlé České republiky. Už jenom tady nahoře se teplota pohybuje kolem minus 45 stupňů Fahrenheita, což je nějakých minus 41 stupňů Celsia. Wow. A tak se nám postupně začalo stmívat. A z tohoto záběru se můžete přesvědčit, že země je opravdu kulatá. Při normální dovolený byste v této chvíli již přistávali do vaší vysněné destinace. Ale tohle není normální dovolená. Z Austrálie do Česka letíte přes polovinu celého světa, což pro vás znamená nějakých 25 hodin ve vzduchu a minimálně dvěma letadlama. Nás ale čekají letadla 3, a tak se pojďme přesunout do toho druhého. Taky bych si chtěl takhle pochlupkávat s tím, co startujeme. Tento zážeh motorů zní, jako by jsme se vydávali na cestu bez návratu. A s naprostou jistotou vám můžu říct, že pokud se bojíte létání, tak lety v noci jsou o 100% děsivější. Doslova jsem se cítil jako v nějakém děsivém hororu. Celou atmosféru zahušťovala ještě více hustá mlha. Nacházíme se v části noci, kde bychom měli normálně spát, ale usnout v letadle je pro mě něco naprosto nemyslitelného. Vedle sebe jsme ovšem měli mentora přes spánek, který na celé letadlo pěkně zařezával.
o 20 hodin později. Koukněte na něj, jak tady chodí, jo. Ty čo na záchod? Prochází se tady po letišti v tlapách. Jak vám asi došlo, i druhý let jsme zvládli ve zdraví. Ale ta největší krize na nás přišla nečekaně právě na tomto letišti. Takže jsme na naší mezizastávce v Asii a je tu příšerná zima. Takže jsme si nadali úplně všechny vrstvy, co máme. Jedné džíny pod tím, druhý džíny, tepláky, všechny mikiny. Já mám na sobě 4 svetry, což je celkový počet, který si vezu do Česka. A stejně je tu příšerná, ale příšerná zima. Takže jsme tady opravdu doslova umírali. Já myslím, že tady umřem. Já taky, já jsem myslela, že nevím, že tam nedojedeme do toho Česka opravdu. A pak jsme koukali tady na tu bednu a říkali jsme si, tohle přece musí být topení, ale prostě nic to nedělalo, že jo. Tak jsme do toho začali šťourat a průzně šťourat, až jsme se tady vyšťourili tohleto a zjistili jsme, že je tam tajný zapínač. Tak jsme to vyhulili na maximum. Ono to dokonce aspoň i trošku hřeje, ale fakt strašně málo. Ano, to je minimálně, ale stačilo to na to, aby jsme přežili noc. Ano, je to jeden den cesty do Česka a mě už strašně chybí Austrálie, lidi. Já chci zpátky domů. To nám to pěkně začíná. Vyčůrat a znova do letadla. Tohle už prosím ne. A znova ta stejná noční můra. Ale tentokrát s pořádným turbem. A tak jsme si to šinuli posledním letadlem přes celou Asii. A ten poslední bývá většinou ten nejpoklidnější let, protože už v něm víte, že jakmile dosednete na zem, tak je všemu lítání konec. Když jsem se tak koukal na ty mraky, znovu jsem si uvědomil, jak moc v životě záleží na tom, jak se koukáte na věci. Když na mraky hledíte ze spoda, vidíte jen hnusnou depresivní mlhu. Pokud je však pozorujete ze zhora, náhle se vám jeví jako nádherná bílá naducená peřina. A přitom je to jedna a ta samá věc. Mnohdy často zkrátka záleží pouze na úhlu pohledu. Když se přesuneme o 10 hodin dopředu, přišla další noc. Tahle noc však byla jiná. Tahle noc totiž znamenala, že se konečně blížíme k přistání v České republice. Přes tato mračna, která jsou až děsivě prosvícená září města Prahy, mi dochází, že i Praha je město, které nikdy nespí. A když jsme se konečně dostali pod mraky, naskytl se nám dechberoucí výhled na naše rodné město. Z dálky ty světýlka připomínají jakési zlaté žíly. Jeden rok je zatím nejdelší doba, co jsme kdy byli nepřetržitě od domova. A možná to můžu říct i jinak. Jeden rok je dostatečně času na to, abyste začali brát jako domov naprosto cizí zemi. Proto tentokrát, když letíme zpátky do Prahy, se necítím, jako bych letěl domů, ale jako bych letěl pouze na dovolenou. Zní to možná zvláštně, ale tohle bude ta nejakčnější dovolená v mém životě. A už tam budem. To je naše nádherná Praha. A máme tu přistávací manévr, při kterým to s náma teda celkem slušně házelo. Připravte se na přistání. 3, 2, 1. A jsme na zemi.
Takže nás čeká hodně poznávání památek, hodně dobrýho českého jídla, potkat všechny možný přátelé a hlavně užít českou vánoční atmosféru. Přesně tak a máme na to jenom 30 dnů. Ano. Radost by se dala krájet. Konečně se nacházíme tady na české půdě, neboli doma. Doma, po roce. Tak bych, jak ale já teda cítím spíš jako na dovolený. A jsem teda zvědavej, jak dlouho to bude trvat, než mě tady někdo nasere. Johanka běží, co to jde, aby tam byla jako první. Ale pozor, nesmíme zapomenout na kufry. Takže razíme pro zavazadla a tam už nás zdraví české pivečko. A kozel. Kde je kozel? To je opravdu krása. A ne. Jo. Hnedka jako první nebo desátý vyjíždí, to je znamení. Tak to všechno pozbíráme a konečně vkročíme po více než roce na českou půdu. Tak, jdem. Ale jako první musí Johanka dohnat to naprosto nejdůležitější. Pokračování příště.